Takže já vás zdravím. Vítejte u našeho dalšího videa. Dneska to bude losování moderátora, protože můj současný moderátor Mr. Heatcrab nemá příliš mnoho času, ani já ho nemám, takže jsme se rozhodli, že jednoho z našich herců povýšíme na moderátora. Kvůli tomu jsem si sehnal generátor náhodných čísel a půjdeme se teda podívat, kdo z herců bude moderátor. Takže jak vidíte generátor, máme tady očíslovaných všech 6 herců, takže jich máme 6, tak sem dáme číslo od 0 do 6 a sem dáme číslo 1, aby nám to hodilo jenom jedno jediné číslo. Takže já samozřejmě budu šťastný za kohokoliv a teď si ukážem, kdo to bude. A je to číslo 3, čili novým moderátorem se stává Ministr Patton. Já ti gratuluju, Martine, a v příštím videu už spolu budeme spolupracovat. Takže lidi, já vám děkuju za shlédnutí tohoto videa, teď už víte, kdo další mi bude pomáhat s videí, takže my se na vás budeme těšit při dalším videu. Nazdar.